Mám pro vás připravenou přednášku, jak už Áda nazval, postcovidový syndrom, a to bude takový začátek, takže chvilku pohovořím o tom, co se děje v mé ordinaci, protože stále ještě ordinuji, neboť je to třeba s těmi zkušenostmi letitými pomáhat lidem, zejména v této náročné době. A prostřední část se bude věnovat jako obvykle takové výuce. Tentokrát mám pro vás připravený zubní systém a fokusy zánětlivé v hlavě, jak je poznat a jak je čistit. A nakonec, jak už jsem vám slíbila před rokem, kdy jsme se viděli naposledy, začali jsme něco o psychologii a vztahu k elementům, tak to trošku zase posuneme dál. A úplně nakonec bude takové malé překvapení a mezi tím nějaký dárek, jako obvykle. Takže začneme tím postcovidovým syndromem. Říkám tomu tak, že, nebo proto tak, neboť lidem, ať si to mnozí neuvědomují, někteří ani neví, že se něco stalo, že něco proběhlo, že je nějaká zátěž na celosvětové společnosti, ale to je každého věc. Nicméně lidem se nedaří dobře, bych řekla, pokud se nestarají o své tělo, jak jsme zvyklí o tom tady povídat. Čili, abych to tak shrnula, je, že pokles imunity trvá, nebo je stále větší a větší a děje se tak nejenom po očko, ale i po prodělaných nemocech a zátěžech z covidu. A jak se to pozná, nebo my už jsme o tom mluvili minule, a v té prostřední části si znova zopakujeme nějaké ty body a systém EAV, elektroakupunktury, dle doktora Fola, podle kterého poznám rozdíl zátěže nemocí před covidem a teď během covidu a po něm. Ano? Takže to bude za chvilku, už jsme to zmiňovali minule. Jenom chci říci, že ten pokles imunity u mnohých lidí se projevuje zvýšenou únavností. Ono ty nemoci byly vždycky, že jo? To není nic nového, ale jsou jakoby ve větší míře, nebo se to týká i lidí, kteří byli dosud zdraví a najednou jim něco je a diví se proč, jo? Nedávají to do souvislosti s nemocemi, které teď proběhly, ani s tím očkováním, které se bohužel nabízí i dodnes. A je to zdané také způsobem, nebo díky tomu, že medicína jede ve starých kolejích, nikterak nezareagovala, že se něco stalo a že by se s tím mělo něco dělat, nebo ta diagnostika by měla být z jiného úhlu pohledu. No a proto tedy se dějí takové věci, že pokud pokles energie je na rukách, tak jak víme, je tam řada meridiánů, za chvilku si to ukážeme, čili lidé mají problémy s dechem, tam to i začalo na plicním meridiánu, před 5 lety začala klesat energie, takže kašlou, mají zápaly plic, nemůžou dýchat. Potom oběhové potíže, deprese, úzkosti, jakmile vám spadne energie na dráze srdce, tak jdete do deprese. A protože na rukách jsou i meridiány střev, tak mají nejrůznější zažívací potíže. A mnozí lidé po 3 letech ke mně přijdou a honí mě, abych jim udělala různá vyšetření a říkám, ne, máte spadlou energii na střevech, proto vám to netráví. Přijďte za 3 neděle, až to spravíme. A vás určitě zajímá, jak se to asi dá spravit, že jo? My jsme o tom už mluvili minule.
Samozřejmě mám na to svůj speciální přístup, takže když ke mně lidi přijdou, tak ho dostanou. Je to určité kombinace homeopatie, ale není to všechno. Homeopatie neudělá úplně 100% nápravy. Je třeba si použít teda ty naše běžné metody, které už jsme na těch videích, jak znáte, z minulých dob natočili. To znamená, nezapomeňte moxovat. Já už jsem se ptala minule, kolik lidí moxuje, ale možná jste tu i někteří nově, takže nezapomínejte. No ještě teď se dá ten pelíněk natrhat, ale už je nejlépe ho sklidit mezi červencem a srpnem, takže moxování je základ. Mám radost, že v ordinaci několik lidí už přišlo na kouzlo moxy, jako jak s tím pracovat a jak si tu energii nahodit, takže pomalinku se to lidi učí. Já vím, že je to nezvyklé v našich končinách, ale máme to tady už 40 let, prostě, nebo ta vědomost je tady dlouho, takže jen to uchopit a začít praktikovat. Protože v těchto dobách je to nejcennější v tom, že je pokles energie. Akupunktura je určitě výborná věc, ale funguje hlavně u lidí, kteří mají dost energie, takže je někde blok, píchnu jehlu, ono se to přeleje jinam, ale když energie chybí, tak tou akupunkturou už tolik neuděláte. Člověk je stažený, bolí to, je ve stresu, že jo, možná někdy se uvolní, ale právě proto ta moxa, to dodání energie do správného místa, když se to naučíte, ještě si to ukážem, tak je to nejlepší nebo doplněk k tomu celku. Minule, jestli můžu poprosit první obrázek, jsem vám nakreslila pro lepší zorientaci při moxování takové ty body, vy jste to asi všichni dostali. Když náhodou někdo to ještě nemá, kdo tu nebyl minule, tak mi něco zbylo, čili potom si to můžete ještě vzít, nebo rozdáme to ještě potom, nebo pana asistenta poprosím, aby si každý řekl, kdo to nemá. A tak jenom si uděláme tak malinký jenom opakováníčko, že základní uvědomte si, že jsme teď na podzim, ano, takže energie, která na jaře je v hlavě, tady prostě nahoře, tak klesá postupně až do pánve, že v zimě, a po zimním slunovratu se začíná zase zvedat nahoru, aby v jarní rovnodennosti byla až v hlavě. A teď ta energie klesá, ještě vám ke konci ukážu základní horoskopy těchto dnů, které jsou náročné. A energie teď máme v ledvinách, jsme ve vahách, takže v tom centru je akcent energie. A my bychom měli prostě, tady ta oblast se nejvíc vybíjí, jakoby je oslabená. Také když se podíváte na své nebo někoho břicho, no nejsem zrovna příkladem, ale prostě mělo by být pevné, že jo, takové hladké celé, žádné strie, převisy a tak dále, tak my ženy to máme jinak trochu. Ale dá se tou moxou pěkně tato oblast vyspravit, protože je to i rozhraní druhé a třetí čakry, čili je to rozhraní mezi vodou a ohněm. A když vám převládá voda, že, tak jste skleslí, spadlí, máte otoky, unavení. A jakmile tohle zahřejete, či přidáte oheň, tak hned jdete na záchod, voda vyteče a už vám je lépe, už se zvedáte i psychicky, ano. A máte tady hned vedle pupku dráhu ledvin, dráhu žaludku, slinivky, jater a žlučníku. Celá tato oblast, celý ten pas, který právě když narůstá, že jo, jako ta obruč, tak je vidět, že ledviny zadržují vodu. Takže tím, jak si tyto body opečujete, tak jakoby splasknete. Je to dobrý třeba před plesovou sezónou, že jo, abyste se dámy vešly do šatu. A zajímavý je právě ten bod ještě vedle pupku na dráze žaludku 25, to je poplašný bod pro tlusté střevo. Takže když máte i potíže s vyprazňováním, že jo, nebo nějaké takové ty zažívací, tak je dobré celou tuhle oblast ve směru hodinových ručiček, takže zleva doprava, tak jak střevo funguje, že jo, když tady je pravá strana, tak u vás, tak tímhle směrem
projet prostě celou tu oblast, když zahřejete pupek, takže vás je to příjemné teplo, tak jedete na ty body poplašné pro tlusté střevo a potom můžete udělat poplašný bod pro žaludek, ten uprostřed mezi hrudní kostí a pupkem. Potom já obvykle tadyhle nacházím takovou slabost, chlad na té slezinové dráze, vpravo, vlevo, vždycky obou straně. Takže si najdete ta slabá místa, která máte studená a vlastně se k ním vracíte, že jo, když už jste je jednou našli. Čili tam je to dobré opečovat. No a pro ženy, pro nás ženy je zajímavá tahle oblast. Jednak se tady setkávají játra se žlučníkem, někdy nás píchá v boku, že jo, a tady ten žlučník 25 je poplašný bod pro ledviny, takže jakmile máte nějaký stres nebo nachladnete, nebo ta ledvina emocionálně se vybije, tak nás píchá v tom boku a zároveň, protože to na dráze žlučníku, můžete mít zažívací potíže. A to je takový základní rozlišení v diagnóze, jestli to zažívání máte opravdu jenom ze zažívání, že si něco špatně snědli, anebo z emoce. Jo, když tady se sekne ten žlučník přes tu ledvinu, přes emoci, tak vám to netráví, protože se vám zablokuje žaludek, který je takhle v opozici, jak vidíte, to je žlučník, žaludek, jo, takže hned se vám to tady blokuje. Takže je to potřeba se zamyslit, jestli to vaše zažívání je z poklesu ledvin, energie a tak dále, prochlazení, emoce, anebo jenom z jídla, nebo z nějakých, já nevím čeho. No a pro nás, pro ženy, ta 26 žlučníků, zmiňuji, to je takový 2-3 cm podle konstituce pod tím, vlastně v pase, se dá říct, je 26, který je bod důležitý pro opečování. Každá máme porod, potrat, gynekologická operace. V našem věku jsme něco každá prodělali, takže prohřívat tuhle oblast na boku je taky velmi blahodárný. Jednak tím nahřejete nebo uvolníte tu ledvinu, ty emoce a jednak i gynekologické potíže, pokud máte. A pokud jste zdravé a máte jenom menstruační křeče, že mladší ženy, tak kromě minerálů a doplnění těch látek, jako je železo, kyselina listová, tak je cenná právě moxa kolem pupku, ale i tady na dolní část, kde je v oblast močového měchýře, třeba ta trojka nad symfízou, nad tou stytkou kostí, tak tadyhle vám to udělá velmi dobře na uvolnění té menstruace třeba, nebo aby nebyla bolestivá. Jo? Takže to je jenom takové zhruba opakování. Nezapomeňte na to, studujte si tenhle obrázek, případně si dohledejte ty body, jaký máte knížky, ty naše autorehabilitační sestavy a jiné, kde jsou ty body popsány, kde leží, jaký mají efekt, účinek a tak dále. Ano? Takže moxování prosím nezapomínat, učit to lidi, máme samozřejmě problém, že někomu to nevoní, tak si najde nějakou jinou variantu, ale přece jenom ten pelínek na soli má největší efekt. Ano, to teplo jde opravdu do hloubky až do kostí a musím zmínit, že když máte zdravé ledviny i na stáří, tak je to základní předpoklad, abyste neměli osteoporózu. Jo, všichni si teď nechávají vyšetřovat kosti a tak dále a doplňky všelijaký používají. No ale nestačí jenom příjem těch minerálů. Musíte je vstřebat, na to musíte mít zdravý žaludek, vstřeba a tak dále a musíte je umístit tam, kam mají. Ne, že v kostech chybí a jinde máte kameny. Že jo? Ta nerovnováha potom dělá tyhle všelijaký nemoci. No. Takže starat se o ledviny a doba ledvin přichází, že jo, zima, čili podívejte se na mé video Okruh zimy, tam máte všechno zrovna tak, jak říkám, vypovězeno. No, tak kromě moxy ještě opět musím zmínit ušní svíce, protože ucho jako orgán je
střední ucho souvisí s ledvinama a vnitřní ucho se srdcem. Takže zánět střední ucha, taky to máte popsané v literatuře u mě, je zejména u dětí emocionální záležitost, jo, že se rodiče hádají, tak dítě má zánět středního ucha. A na to tam máte všechny ty postupy, jak to řešit, kromě, aby se dohodli ty rodiče, že to je hlavní. No, ale když prostě celý den posloucháte nějaké věci a máte plnou hlavu, vám zvučí, že nemůžete usnout, tak použijete ušní svíčky. To máte zase video na to, nebudu to zmiňovat. Někomu vadí oheň nebo bojí se toho, tak pro něj může být lepší, doporučuji 3% peroxid vodíku. U žen zprava doleva, u mužů zleva doprava. Lehnete si, naplníte si peroxidem ucho, ono to vyšumí, lehnete na druhou stranu a druhý ucho. A někdy, kdo nespí, tak už to ani nestačí vyndat tu vodu a usne. Jo? Opravdu je to také velmi účinné. Takže si můžete vyzkoušet buď obojí, nebo někdo oheň, někdo vodu, nebo peroxid. No. Tak to je taková hlavní prevence. Homeopatii už jsme zmiňovali minule s hlavním lékem na ten podzim, na kašel, na čištění plicního parenchymu a všechno, nebo jako třetí lék po zánětu po viróze je bryonie. 9, několikrát denně 5 kuliček. Jo? Takže to už jsme zmiňovali v minulých dobách. A samozřejmě, pokud používáte homeopatii, tak si ji vzít podle symptomů, jak je znáte, nebo jak vám radí homeopatejní, nebo se to dočtete v knihách. No. A ještě musím říct pár, nebo 2 aspoň kazuistiky z ordinace, kdy teda byl pokles jenom na jedné ruce. Mám pacienta, který dlouho chodí a říká, no já už jsem byl, nejsem očkovaný, já byl jsem v rodině, kde jsou očkovaný, já vím přesně, z čeho to mám. Měl prostě oteklý loket, takovou bambuli najednou lidem během týdne naroste na kloubu zánět, takovej voda. No a samozřejmě, že měl poruchu energie na dráze tenkého střeva, to je hlavní meridián, který prochází přes loket. A když se to spravilo, tak do týdne ten otok přešel. Jo? Nebo jsou různé i exémy v průběhu dráhy. Mladý kluk přišel a úplně už ta kůže byla taková vyhlazená. Z čeho je vyhlazená kůže po exému? Co tam dávají, když degeneruje kůže? Kortikoidy, že jo? Čili dlouhodobě aplikujete buď na kůži, nebo nedej bože do oka, na zánět spojivek, tak můžete vyrobit šedý zákal u mladého děvčete třeba. A ta kůže po roku 2 aplikaci mastí z kortikoidy vám udělá takovou tu degeneraci, tu lesklou, tenkou, hladkou kůži, že jo? A zase pokud prostě ty potíže sestoupí až dolů, znamená, že dlouhodobě trvají potíže na ruce, protože tenký střevo dává už energii na močový měchýř, sliniv, tlustý střevo na žaludek a už to prostě jde na ty dolní končetiny. Jo? Takže pozor na to, bohužel. Tuhle jsem otevřela televizi, asi po půl roce na mě vyskočily zprávy, než jsem si to přehodila a zrovna tam bylo, co přibývá cukrovek. Jo? Cukrovky, to asi slyšíte, kde kdo má diabetes. No proč? Tady na rukách máte dráhu hormonální, 3 ohně, anebo z dráhy žaludku je oslabená pak slinivka slezina. Že? A slinivka má ty Langerhansovy ostrůvky, kde kdo má poruchy zažívání, no prostě nejkřehčí buňky mají plíce a slinivka, ty, co jsou nejdřív se rozpadají nebo tak. Takže zase to je příčina, proč všeho přibývá. Medicína bohužel nevím, jak to udělat, no, jak se šíří rychle covid, jestli by se šířila nějaká antikovidová myšlenka, nevím, asi tak rychle to nepůjde, když už víme, co s tím, ale uvidíme. Takže je potřeba, aby i vy jste třeba si otevřeli oči, dívali se kolem a těm ostatním ty souvislosti naznačili. Jo. Ale
máme asi dost peněz všeho, takže se vyrábí víc inzulínu, víc těch detektorů. Každý si na aplikaci může sledovat glykémii, takže když to má nahoře, připíchnu inzulín, když to mám dole, dám si kostku cukru a je to vyřešený, že jo. No, taky to jde prostě, ale není to můj způsob zrovna. No. Takže to byl takový, že nekončí covid, dokonce několik, i možná to máte z vlastní zkušenosti, minulých měsíc bylo několik i případů potvrzených, že to tady pořád je. Pak už se to míchá samozřejmě s jinými viry, takže je to takový polymorfní symptomy jsou, že jo, a tak dále, takže to uvidíme. No. Ale naštěstí tady je cesta, jak z toho ven a diagnostika, která je správná, která byla vždycky, ale teď je hodně zajímavá a potřebná. Aby i mladí lidi neumírali, ještě existuje naštěstí, jak v té době začátku se nesmělo nic, že jo, dokazovat, že je to tak a tak možná znáte to video s panem doktorem Alešem Novotným z Brna, nevím, jestli znáte, který mluví o tom, jak německý lékař, přestože to bylo zakázané, tak pitval. A vypitval, konfrontoval očkování s úmrtím a s morfologickými a histologickými nálezy. Jo, takže už je i knížka, snad je překládaná do češtiny a video s doktorem Alešem Novotným si můžete najít, jak o tom hovoří. Takže je to fajn, že se ta pravda dostává na světlo Boží a uvidíme, jak to lidi, nebo každý uchopí, že jo. Dobře, takže další fáze bude, že si uděláme takové malé opakování a nazvala jsem to fokus. Fokusy jsou ložiska v hlavě nebo v těle a myslí se tím, že když se dítě narodí, je úplně zdravé, čisté a postupně se mu, jak roste, začnou kazit zuby, má záněty, mandlí, dutin, znáte to ze svého dětství, když jsme všichni tímhle postupovali, buď na mandle trhali, nebo zuby, nebo hrůzy různé, i nosní mandle. A tomu všemu při znalosti naší medicíny, teď, jak už jsme to leta zde povídali, dá předejít. A pokud se tak nestalo, nebo můžete to uplatnit u svých dětí nebo vnoučat dneska, že když máte tu zkušenost, tak první nemoc nebo jako taková vstupuje kůží nebo sliznicemi, emocemi, uchem, očima, to je jedno, ale prostě začne nemoc na sliznicích. Takže první je rýma, nebo kašel, prostě něco takového. A jsou aktivovaná ložiska v hlavě, to znamená dutiny, mandle nebo zubní systém. To jsou 3 takové hlavní první bariéry. Tu souvislost máme, za chvilku to promítneme, v atlasu nebo v naší knížce Základy komplexní medicíny, kde máme i atlas. A jo, tady to máme. Takže tam si i přečtete, je to od německého lékaře doktora Reckewega, který popsal na medicínské úrovni, jak ta nemoc vzniká a jak se musí léčit. Jo. Tam je kapitola výborná od paní doktorky Dolejšové, která už bohužel mezi náma není pár let. A tam je to krásně prostě popsané. A když teda to dítě je malé, já už preferuju takzvanou růstovou konstituční homeopatii, kdy od 3 měsíců ji dávám, aby se usměrnila do 2 let vývoj lymfy, měkkých tkání, těch mandlí, že jo, a všeho, aby dítě nemuselo jít na trhání mandlí nebo různé věci, ekzémy, aby zmizely takové ty, aby se vyčistilo ze zátěže z rodičů. A později potom nemá žádné problémy, roste rovně zdravě, zuby, všechno, nemusí se mandle trhat, slepý střevo a tak dále. A
Takže musíme mít na mysli ty dutiny, mandle anebo zuby. Každému začne ten problém někde jinde, ale většinou začne v té nosní mandli, v té, která souvisí s kovem. Tady máte v knížkách popsané ty souvislosti. Takže nejdřív máte rýmu, že nosní mandle a nosní dutina patří ke kovu, k plicím, tlustému střevu. Potom se to může šířit na čelní dutinu, bolí vás tady za čelem a trošku v krku. Hlavní ta krční velká mandle prochází tím dráha ledvin, ale hlavně jater. Takže pokud má někdo opakované záněty mandlí, angíny, nejdřív je to červené, takže je to virový, ale pak se to sekundárně vždycky všechno infikuje, jak se buňka oslabí, tak ji napadnou i bakterie, že jo? Tak to hnisá, takže to souvisí s játry. Játra se nám čistí přes tu krční mandli. Musíme vždycky za tím, co se děje v hlavě, vidět celý ten okruh, ten systém, jo? A napřít terapii na celý ten okruh. Zase to máte na videích v knížkách všude, není často zase rozebírat, ale to jsou ložiska. No a s tou mandlí, teda s játry se žlučníkem, souvisí dutina kosti klínové vevnitř v hlavě a projekce potom můžeme, kdyby se tam udělali jenom ty obličeje, tadyhle jenom, no to za chvilku ještě obličej, jo, já vím, já jsem to trošku přeskočila, ale tady máte ty dutiny. Tady je ta čelní dutina, na ní jsou i, víte, že si často takhle dáte i hlavu do dlaní, nebo prostě si tady uděláte tenhle pohyb a krásně si uvolňujete tu čelní dutinu. Tady to jsou body pro tu nosní dutinu, čelistní, která souvisí s žaludkem, že, se slívkou, a tady jsou ty vzdušně ohnivý dutiny. A čím víc to jde do hloubky, takže nejpovrchnější je ta nosní a nejhlubší je ta, co souvisí s játry a se srdcem. A podle toho, kde ten zánět, kam až se šíří, je barva sekretu. To je velmi cenný. Když máte vodovou rýmu, tak je to povrchní, jenom v nose. Na to je jaký lék hlavní na vodovou rýmu? Allium cepa, cibule setá. Jo, když vám začne teď z nosu jak z okapu, dáte několikrát denně 5 kuliček tohoto léku a rýma vás přejde, nebo prostě uděláte moxu na pupík a rýma vás taky přejde, protože tu vodu vyčuráte, nemusí to jít nosem, že jo, je to jednoduchý. No a čím jde ten zánět do hloubky, tak je to světle žlutý až zelený. Když je to zelené, tak už to jde zase z dutiny kosti klínové, která patří k játrům. Takže už je to v hloubce a už pozor. Jo, protože když se taková pansinusitida, to znamená, že jsou všechny dutiny v zánětu šíleným, a dostane se to až na oční nerv a do hlavy. Může to vzniknout do mozku, teda na mozkový plen, a vznikne zánět mozkových plen z toho, že se to tam rozšířilo, že ty bariéry se všechny, když je to agresivní a špatně léčený, prorazí, tak je to pak špatné. No já trošku jsem teď smutná, už je to hodně dlouho, ještě jsem neuměla ani homeopatii, nevím, 30 let zpátky. Holčina jedna, kterou jsem nemohla zachránit, protože jenom říká, moxuj si dráhu žaludku, to ale už byla na chirurgii a tak, a že má nádor v hlavě, že jo, takže ji operovali, nejdřív sedativa, pak, aby se zbudila nahoru dolů, nepřežila to a závěr byl sinusitis, že jo. Takže žádný nádor v hlavě, ale neléčený a zanedbaný zánět dutin. Takže i takhle až to může dojít. Čili ty vědomosti, které vám tady říkám, nebo by měla hlavně medicína, lékaři vědět, že jo, tak jsou velmi cenné. A když to včas zachytíte, tak potom se to nerozjede a nejsou tyhle fatální případy. No. Ale lidstvo musí ještě hodně asi zkoušet a projít nějakou věcí. No.
Takže to jsou dutiny, mandle jsme si zhruba řekli a než přejdu k tomu hlavnímu, co vám dneska chci říct a chvilku ještě mluvit o zubním systému, jak o něj pečovat a ty soustažnosti, tak si zopakujeme ruka, noha, kontrolní měrné body nebo ty meridiány na rukou a na nohách. Jo? Už jsme i mluvili, je i video o elektroakupunktuře dle doktora Folla, německého lékaře, který když zemřel v roce 89, tak jsme měli první kurz u nás, lékařů. Já jsem měla to štěstí, nebo jak to říct, osud, že jsem u této metody vydržela tolik let, to už je 89, pěkná řádka let. Taky jsem si říkala, jak to můžu v našich podmínkách dělat a přece nebudu lidi pořád měřit, ale stalo se. Nicméně je to úžasné, protože vy si z povrchu těla, jak už znáte, kdy všechno, co je uvnitř, je na povrchu zaznamenáno. Vy můžete najít každý orgán nebo jeho část, jeho projekci na kůži. A základním systémem je takzvaných těch 12 meridiánů, že, které znáte už, jak jsme se to učili předtím. A doktor Foll byl tak úžasný a empiricky vymyslel, že k těm dalším přidal, tak já vám to řeknu, přidal další. Takže normálně ty klasické jsou dráha plic, tlustého střeva, oběhu, trojího ohřívače, to je ten hormonální a termogenní systém a tenké střevo a srdce, jo, tadyhle. Srdce, tenké střevo. A on přidal k dráze plic ještě lymfatický systém, vedle tlustého střeva je nervová degenerace, vedle dráhy oběhu je alergie, vedle trojího ohřívače je orgánová degenerace. Takže 4 přidal na ruce a tady je vám zajímavé, ta lymfa se těžko, poruchy v hlavě se těžko diagnostikujou, že zánět dutin, tak rentgeny nebo nějaký hrůzy, a ještě vám to neukáže všechno. A já tady, to je takový, pardon, to špatně držím, bod, který mi vypoví o celém tom meridiánu, ale já, když vejdu sem a sem, tady jsou 3 body, kdy já se podívám z tohoto místa na zuby, tady se podívám do očí, na lymfu očí a tady na lymfu zubů, jo? Ne, dutin, pardon. Takže dutiny, oči a zuby. Když má někdo třeba ječní zrno a nikde nic nenajdu na všem, takže si vemu dráhu lymfy a podívám se na tady ten bod, to znamená lymfu očí. A tam najdu tu zátěž, proč v tom oku je zánět. Většinou je to virus, herpes, může mít někdo na puse, někdo má afty, někdo to má dole, že jo, různě, nebo pásový opar, ale je i herpes v oku, že jo. To ječní zrno, zánět spojivek, to je herpes v tom blízko toho očního nervu a na tomhle bodě já to krásně změřím a zároveň medicamentózním testem, který znáte zase z knížky, nebo už jsme o tom mluvili, nebo z videa, tak já najdu přesný lék. Jo, dám antiherpesovou sestavu a za týden je ječní zrno pryč. No, takže to je úžasná metoda, když se ji někdo naučí nebo má možnost, ale i když nemáte přístroj, jenom ta vědomost, že tohle existuje, že ty místa jsou, můžete si je masírovat, nahřívat, diagnosticky někdo tam má exém, že jo, nebo si kouše nechty tady, tak tam, kde má tu slabost, to vidíte i na první pohled, když máte tu vědomost, rozumíte? Tak nožku ještě uděláme. No, takže na noze, takže z těch klasických drah máme na noze slinivku, slezinu, jaterní meridián, k žaludku patří 2 prsty, víte, že jsou často takové spojené, že jakoby patřili k sobě, někdo je má úplně srostlé. Tady je žlučník a zase ledviny močový měchýř. No a Foll přidal ještě k tomu, že vedle, nebo k žaludku s žaludkem souvisí kloubní a vazivová degenerace a kůže. A ke žlučníku přidal, nebo nazval tenhle systém tukovou degenerací.
A co znamená, že já můžu změřit i systémy? Že já můžu změřit zatížení kůže, co je ve vazivu, co je v tukovém systému. A měří se to tak, že je takový ten homunculus, malý človíček, že čím jsou body dál, tak tady jakoby hlava a tady jsou končetiny. Jo? Čili když chci měřit zátěž kůže na hlavě, tak ji měřím někde až tady, když má ekzém a čím je způsobený. No, čili to je prostě úžasný systém, který tenhle geniální německý lékař vyplnil nebo postavil a můžeme z něho čerpat dále. No, takže tohle a dáme teď zubní systém s malinkou pauzičkou, protože jsem pro vás, máte to samozřejmě ve skriptech, v knížkách, ale dáme si minutku na to, abychom si rozdali taková výuková záležitost, černobílou věc a vy si to vybarvíte, abyste si to pak lépe pamatovali. Jo? Kdyby byl ještě někdo k ruce a mohl třeba rozdávat z druhé strany, nebo takhle po troškách a v řadě si to rozdáte. Takže by to, jak to máte na obrázku, tak mělo vypadat nějak takhle barevně, ano, potom. S tím, že to barvíme podle elementů, vodní zuby, horní a dolní řezáky, které patří k ledvinám a k močovému měchýři, si podle elementu vybarvíme zeleně. No, třeba doma, nebo tady si tam udělejte jenom čárku, pak si to vylepšíte. No. Nebo si to vyfoťte, jak mnozí dělají. A špičáky potom souvisí se žlučníkem a s ledvinami, s játry, čili se vzdušným elementem, se dřevem, čili modře vybarvit. A já tady ty zuby přeskočím, to vám pak něco ukážu, až si to vybarvíte. A vidíte, že osmičky, které jsou hodně problematické a které zubaři rádi škubou, trhou, dolujou i mladým lidem, tak jsou důležité, protože prezentují stejně jako slepý střevo nebo krční mandle, zastupují silně imunitní systém. Když se vytrhnou, nás učili, že když vytrhnete všechny 4 najednou pod narkózou, tak vám klesne imunita o 40%. Takže jak můžete, zachraňujte zuby moudrosti, taky se jim říká zuby moudrosti, že ne nadarmo, u mladých lidí hlavně. Pokud bolí nebo rostou trochu křivě, znamená, že v tom systému je nějaká porucha, to se dá spravit jinak. Že jo, psychicky, homeopatii, moxou, cokoliv prostě. Rozumíte? Takže děje se pořád hrozný věci, nejhorší je to třeba, nechci to nějak urážet, ty lidi, ale jsou nevědomí lékaři v tomhletom. A těžko se jim dá něco vysvětlit, protože mají v hlavě hodně věcí, že jo, přes který nejede vlak, takže to než přestanou dělat, ale musí to jít od lidí, oni se musí začít bránit, že jo. Pacienti prostě, to nesmíte dopustit to násilí a musíte hledat jiné cesty, proto jste tady. Jo, takže červené zuby moudrosti, které souvisí s celým tím systémem, srdce, tenké střevo, oběh 3 ohně, tady je největší oheniště, že jo, pak jsou ty 3 ohně, jak známe na těle, a také jsou tady nakreslené ledviny, nadledviny, protože i ledviny, nadledviny mají jistý oheň života. Jo, je jangová ledvina a jsou tam také hormony, kortikoidy, adrenalin, noradrenalin, to jsou jakoby aktivní látky jangové, ohnivé, takže i v ledvinách, nadledvinách je oheň života. Čili když tohle vytrhnete, nebo matka mladá, která už má vytržený zuby moudrosti a splodí děcko, tak už ono dostane tu slabost. Že jo? Takže to jsou věci, které by se neměly dopouštět prostě. A je dobré o tom vědět.
A jestli už to teď vidím, všichni máte rozdané, tak vás naučím, abyste si pamatovali tady ty zuby, jak jdou křížem. Že? Čili nám zbývá 4, 5 nahoře, 6, 7 a 4, 5 a 6, 7 dole. A abyste mě slyšeli, tak jednou rukou, ale dejte si obě ruce, ukazováček takhle, obě ruce, já ne, jo, takhle. A víme, že na ukazováčku začíná dráha tlustého střeva. Takže zuby, které patří k tlustému střevu a k plicím, máme, že když spojíme 1 a 20 tlustého střeva, takže si, když to dáte takhle, takže horní 4, 5 a 6, 7 patří ke kovu, plicím k tlustému střevu. Čili vidíte, to je tohleto, tenhle ten váš ukazováček, ano? A když to otočíte, takhle, tak 4, 5 dole a 6, 7 nahoře patří k zemi, čili žaludek, slinivka, slezina. Ano? Taková pomůcka, protože já jsem si to nemohla dlouho zapamatovat. Jo, takže to je mikrosystém zubů. A ještě, to jsem už vypozorovala tedy já během své praxe a empirického pozorování, protože jak máte tady 4 zuby k vodě, tak který patří k čemu? Takže vždy, když je to blíž k centru, takže ty 1 patří víc k ledvinám a ty 2 k močovému měchýři, ano? Stejně jako je to u zubů tady, když jsou 2, tak ten blíž k centru patří k té yin dráze, čili když je žaludek, slinivka, tak žaludku budou patřit tady ty a blíž k centru bude to slinivka, slezina. A stejně tady, tenhle ten bude víc k plicím a tenhle k tlustému střevu. Ano? Čili ty dutý orgány mají ty, když jsou víc těch zubů, spíš tu periferii a ty ty pevný dutý orgány mají ten zub blíž k centru. No a co to znamená? Že když ten zub se začne kazit, znamená, že v tom okruhu, s kterým souvisí, tadyhle podle toho a v knížkách to všechno máte, že v tom okruhu se něco děje. První většinou se právě začnou kazit zuby ty kovové, že plíce, tlusté střevo, protože nemoc vstupuje přes kůži sliznice, dutiny, mandle, že jo. Takže první tyhle ty stoličky, tady ta oblast, nahoře i dole, podle toho, jak je kdo to, tak se kazí nejdřív. No a zase nemusí se hned ty zuby trhat nebo plombovat, asi ano, když blomba, tak připomínám tu bílou, že jo. Amalgámy podle toho, jak jsou stavěné dneska, ale většinou ta stará zátěž, která obsahuje rtuť, je toxická a říká se, když blomba, že je starší 5 let, že se pod ní už dělá bakteriální ložisko. No, a kdo by měnil každý 5 let blomby, že jo, ještě při dnešních cenách. Ale je to tak, je lepší u mladého člověka, když se vede dobře to dítě, tak nemusí mít ani jeden v pozdějším věku kas. A když teda se kas objeví, tak zbystřit, co je špatně, napravit to. A ještě mám takovou poslední leta teprve zkušenost, že třeba začne ten zub bolet, třeba v moudrosti, jednak on bolí, když roste, že jo, to je logický. A když roste, tak je to většinou v tom věku, kdy ještě dáváme kalkaru, fosforiku nebo 3 ty kalkary, jak už jsme o tom mluvili. Ale můžeme dát i arniku, když se prořezává, bolí to, že jo, nebo beladonu, něco na sklidnění. A nebo samozřejmě si s tím člověkem promluvit, protože určitě je tam nějaká psychická zátěž ze školy, z rodiny, z partnerství, proč ten zub bolí. Jo? Jsou to psychické body tady hodně. Srdce, víme, je hlavní orgán nebo oběh. Když spadne energie z dráhy oběhu a srdce, tak jdeme do deprese. Takže je tam mnoho těch aspektů a
tak nějak bojuji v tom svém, co říkám, nebo v knihách, aby se zuby moudrosti chránily a netrhaly zbytečně a u mladých lidí pěstovali zuby tak, aby se nemuseli spravovat. Ale když už k tomu dojde tedy, ještě bychom řekli, protože řeknete, no každý máme něco už za ty leta, samozřejmě, tak bych doporučila jednak ty bílé plomby, domluvit se s doktorem, pokud chcete udělat výměnu více zubů, tak postupně naplánovat si to tak, že zub se nejlíp otevře a čistí, když jde měsíc dolů, jako třeba teď, a během třeba týdne, 14 dní, než zase stoupá, se ten otvor čistí dietou, žvíkáte třeba koriandr, nebo ráno znáte to cumlání oleje, a nebo berete Mercurius solubilis, to je homeopatická rtuť, která vám také ty piliny, nebo když vám to odvrtávali, mohly zatížit sliznice. Takže obecně Mercurius solubilis, jako takový u lidí, kteří mají ještě amalgámové plomby, a pozná se to tak, že když třeba vypláznou jazyk, tak mají tady otisky zubů po straně. Možná jste si toho někdy všimli. Já mám takový už profesionální pohled, možná, že to nemáte, tak to neznáte. Ale prostě mají tam otisky zubů z boku. A to je indikace právě k Mercurius solubilis, že ty sliznice jsou zatížené tou rtutí. Jo? A postupně teda se to by bylo lepší vyměnit. Já jsem jich moc neměla, ale v momentě, kdy nás to učili zubní lékaři právě z toho Německa, ten kurz, to byli dentisti nebo lékaři, co se zabývají zuby, a oni za každým tím zubem viděli ten systém, ten okruh, takže když spravovali zub, tak spravovali celého člověka, že to je úžasný. Úžasné, u nás se to trošku začalo v těch 90. letech rozvíjet, ale ta masa proti je tak obrovská, že se to nějak nechytlo. Pár let jsem testovala ty zubní materiály vhodné pro to, ale nedá se to, jo. Mělo by nás být víc a většinou už nejsou mezi námi ti, co to začali, no, takže jaký pokračování, že jo. No. Takže spravit si zuby, vyměnit plomby, a pokud vám zuby vypadnou, myslím si, že ještě pokud je to teda dneska finančně docela nákladný, dát si implantát, který má zase svůj rituál, který už jsem taky podstoupila, protože mi není 20, ale i tam je dobrá homeopatie. Jo? Oni vždycky dají antibiotika, nikdy jsem si je nevzala, protože hned, jak mi tam něco udělali, tak jsem si omyla jsem zub homeopatickou arnikou. Můžete cucat kuličky, ale pro ty účely v dutině ústní není špatné si tam rovnou dát to homeopatii v tekuté formě. Když můžete si kuličky prostě rozpustit v deci, buď destilky vlastní nebo převařené vody, musíte to teda aspoň 20 minut třepat, aby se to všude ta informace v té vodě rozšířila, a potom aplikovat. A když už jsem u těch zubních výkonů, kde dáváme arniku, tak poslední dobou, co empiricky jsem zjistila, že když vás bolí zuby jen tak, bez kazu, jen tak, a najednou každý den vás bolí jiný zub, že jo, prostě najednou se to stěhuje, že to je virový zánět v těch dásních. Jo? A třeba letos na jaře vždycky to aktuálně, když začínají virózy nebo jsou aktivní játra, že jo, který jsou právě semeniště, nebo viry hlavně žijí nejenom v nervových buňkách vedle páteře, ale hlavně v orgánu jater. Tak ty virózy na jaře, že jo, no, tak jsem nějaký všelijaký stěhovavý bolesti a nebyl to kas, nic, prostě, tak jsem přišla na to, že si dám homeopatický rus toxicodendron 9. 3krát denně jsem omývala ty dásně a přestalo to bolet. Proč rustox? Protože vedle té sestavy proti herpesové před covidem, která byla silná, že? Tak
teď taky, ale covid to přikryl, tak terénní lék pro lokální výsev herpesu je rustoxicodendron. A zároveň vám to čistí klouby, je dobré to aplikovat právě lokálně na opar nebo na ty dásně, jo, je to cenné mít v tom roztoku. No, takže to si pamatujte a jak bude zase na jaře jednak energie v hlavě, že jo, a jaro, játra, takže ten rustox je dost příjemný nebo aktuální. A je to hlavní lék na dočištění, nebo už když děti mají plané neštovice, tak je to první lék, který dávám vedle antimonia tartarika, aby nevznikly jízvy po neštovicích. Tak to je hlavní lék, aby ty neštovice nezanechaly stopy, jako nám všem, kteří potom celý život máme nějaké ekzémy, nádůrky, zuby, všechno možné, že na játrech zátěž a tak. No a tím jsem se zmínila o herpesu, ten jsem zjistila během let, že je nejsilnější jaksi virus, samozřejmě, že se k tomu přidávají další, nebo jeho typy, včetně EB-vira a tak. A to všechno přikryl covid, že? Známý, co se to všechno stalo s ním, jak to víme, prožili jsme to. A 2 roky nebyl vůbec ten herpes přístupný, ten covid byl tak silný. A co se vlastně stalo, ještě krátce zopakuju. Jestli bys mi tam dal, nebo to je jedno, tu nohu nebo ruku, když jsem měřila kontrolní měrné body na ruce, tak první v roce 19 začal poklesávat najednou plicní meridian. Říkám, co se to děje, že jo? A potom přešla další pokles na tlustý střevo, oběh, 3 ohně a srdce, tenké střevo. Čili, proč to říkám? Protože před covidem pokles energie pod 50, ručička, normál, byl vzácný, znamená degeneraci. A najednou u mladých lidí, u všech, u mladých, starých, to je jedno, začal pokles všude najednou. Přišel pán, který skoro po 4 a měl všude 20, ruce, nohy. Prostě katastrofa, že jo. A tak prostě ke každému něco přichází, intuice nebo ty správné věci. Takže když jsem měla tu lahvičku s tou věcí a dala jsem ji do medikamentozního testu, tak u zdravého člověka právě, když měl ty 50, tak najednou to začalo padat, čili jasný důkaz, že tato látka není dobrá, že bude škodit a ty poklesy, ať už po prodělané nemoci nebo očku, trvají dodnes, prosím vás. A ty jsou příčinou všech těch polysymptomatických teď onemocnění, který medicína prohání starým léčením. Mladý člověk dostane 6 léků jako důchodce před covidem, prostě. Takový léky jako Concord na srdce a 2 na diuretika, 2 furon s hydrochlorotiazidem, jo. A ještě mu nedají kálium, takže má křeče a vůbec si to nezajímá. No prostě je hrůza, bych řekla. Ale uvidíme, jak se to spraví, nebo jak to komu dojde časem. No, takže ty poklesy právě můžou být i dodnes. I u lidí, kteří neprodělali třeba covid, nejsou očko, ale žijou s očko. Víme, že ta energie se přenáší. Takže někdy člověk se diví, proč, když dosud mu nic nebylo, najednou oteče noha, bolí sval, nemůže chodit, protože vypadla energie prostě. Teď je takový důraz, dřív se o tom ani nemohlo mluvit, že v historii, ale teď obzvlášť, když to můžeme měřit, jsou na to přístroje, na to postup, už to děláme mnoho let, takže není pochyb, že to takhle lze diagnostikovat. A je potřeba tu vědomost šířit, že to prostě jde.
A i když nemáte možnost, nebo mám samozřejmě určitý homeopatický postup k tomu, ale už když byste to namoxovali nebo mentálně si to tam tu energii pouštěli, že jo, cokoliv, akupresuru, tak, nebo aspoň hlavní, ten lék je bryonie, že jo, jak už jsem vám říkala. Když někdo kašle, tak aspoň to někomu dát nebo si nasadit, dělat dechové cvičení, prostě modlení, to všechno pomáhá stáhnout tu dobrou životní sílu zpátky. Protože co se vlastně stalo jednoduše, že z nás všech vyprchává životní síla tím, co se stalo. Takže je potřeba ji navrátit. Ono už to nabíhalo předtím, protože děti a všichni v rukách, kde ta životní síla pramení je nejsilnější, tak máme na klávesnicích mobilů a počítačů, že jo? Nebo oči pořád koukají někam do nějaký obrazovky. Takže tohle také omezit, prostě to u těch dětí, já vím, že je to těžké, že oni v tom žijí, nevadí, ale vrátit je trochu na zem k těm pracem s půdou, že jo, se zvířaty, nebo prostě řemeslo nějaký, já nevím, co všechno. Tak dobře, možná by nebylo špatné, než začnu třetí blok, abychom trošku to zpomalili. Co kdybychom si dali otázky teď k tomu, co jsem dosud řekla, protože těch informací je hodně a mohli bychom to pak zapomenout, tak bylo by možná dobré se teď zeptat, jestli někdo nepochopil třeba. Ano, prosím. Já bych se chtěla zeptat, jak jste říkala o těch čelních dutinách. Ano. Že mají souvislost s játry. Ne, čelní dutina s ledvinami. Jo, teda lící. Ta je ze zemí, slidívka žaludek. Jo? A postupuje to právě, možná to jsem zapomněla říct, jak to postupuje, nejdřív tedy nos, pak čelní dutina, ledviny, žaludek a naposled v hloubce, kdy už ty sekrety jsou zelené nebo žlutozelené, to jde z jater. Jo, když jsou játra třeba poškozená u dítěte rovnou nějakým tím hexoočkováním, tak dítě z ničeho nic už začne rovnou ty zelený nudle mít. Jo. A na to, když už teda jste se zeptala na zelený, jak jsem říkala, na vodovou rýmu je Allium cepa, tak na zelenou barvu hlenu je Hydrastis canadensis. Hydrastis stačí říct, tvrdý i Hydrastis 9, ano. Takže ještě někdo tam vzadu a nahlas. Jsem se chtěla zeptat s těma zubama, když ten zub se vytrhne a dá se tam implantát, tak to je jako nahraditelné? Já si myslím, že implantát pořád záleží, jestli ho máte kvalitní, taky pozor, jo, musí... To je kvalitní implantát. Kvalitní je takovej, že nedělá problémy. Že ho tělo přijme a je tolerantní k jeho přítomnosti. No. Tak buď máte intuici, nebo si zjistíte, odkud, kde se to vyrábí, nebo od lidí zkušenosti. Musíte si to najít, já nevím, jak říct. A tím pádem, je lepší, než tam mít díru, protože i ten umělý zub jakoby má svoji funkci, že irituje, tlačí na tu dáseň, prostě, takže aktivuje to místo a hlavně je v protiskusu, že jo? Takže má tu mechanickou funkci přítomnou, není tam díra, no. Je to lepší než nic. Když nechají vědět jako krční mandle, je to časem problém na pár. Ano, dobrá otázka, protože když vám nějaký ten systém vemou, ty obrany, že jo, díru dělají do toho imunitního lymfatického systému, tak jsem říkala, že ty zuby moudrosti, že jo, co dělají, pak deprese nebo něco. Zapomněla, pardon. Tak ty krční mandle samozřejmě, že to jde pak na průdušky. Ne? Kdo nemá krční mandle, já kdybych je měla, kdyby mě v 8 letech nevyndali, tak určitě mám lepší hlas dneska, nemám takový chraptivej. A pak
potom jsou záněty průdušek a to všechno, že jo. Prostě ten průlom do těch 3 vrstev obrany, kdekoliv dutina, třeba dřív tam strkali drátky, že jo, do hlavy si pamatuju, ještě já naštěstí jsem to nezažila, ale moji vrstevníci ano, tak prostě tam vznikne chronický na té sliznici těch dutin chronický zánět nebo vrstva, která vám už brání v té ážně fungovat normálně třeba a tak. Jo, a to se dá pomalu zpětně homeopaticky vyčistit. Mandle už teda nevrátíte, ale můžete aspoň vyčistit ty zatížený játra nebo s tou svojí slabostí počítat prostě. Jo. Prostě každý někde, že jsme něco utržili fyzicky, ale vědomí je jedno a celý, takže záleží, co víme a jak si to tělo hlídáme, opatrujeme a tu slabost prostě posilujeme, že jo, pak. Stejně ten se můžete si teď podle zubů zjistit, který nemáte, který je zkažený, tohle, co jste vlastně za ten život utržili, no. Ale většinou jste tady, kteří už jste vědomí, jak si tělo čistit nebo dělat půsty a stravu a tak dále, jo. Takže všechno pak jde zmírnit, no. Ale co je vytržený, nenapravíme, už nevrátíme tak. Ale jsou horší věci, nemají lidi žlučník, že ženy dělohovaječníky jsou vybraný, že to tak řeknu vulgárně. A to je, pak už se taky nedá nahradit, ale s tou slabostí se pak musí počítat. Ještě nějaká otázka? Prosím vás pěkně, mohla byste mi přiblížit trošku prakticky to moxování? Paní, máte video, vy asi jste tu nebyla, nevadí. My jsme už tady v minulých, není na to teďka čas, takže máme to v knihách popsané a máte celé video o moxování, jo, na YouTube. A kdybyste chtěla Moxabox, který ještě, už nemáte ještě peliněk, takže je k dostání vzadu. Moxabox znamená, že tam máte všechny přípravky, to znamená tampon, sůl a peliněk, z kterého si uděláte ten kuželík, jo? Máte to na videu, tak si na to mrkněte. Nebo 3krát si to puste v klidu, v postýlce, dobrý. Tak další. No, nevylezou, stane se, je tam určitá slabost toho ohně, ale lepší nevylézt, než vytrhnout. Zase to místo tam je, ale jenom to není nějak zdůrazněný, no. Má zase jiný přednosti ten člověk, ale pořád celý, nemá to vytržený. Dobrá otázka, děkuju. Když je někdo úrazu ramena, se to léčí homeopaticky. Jakoby po pádu prostě. Ještě jednou. Když po pádu bolí rameno, dá se to taky homeopaticky. Helejte se, nebudeme tady léčit, jo? Že když mi dáte diagnozu, abych vám řekla, co s tím, protože, ale i tak to byla dobrá otázka, protože inspirovala mě k tomu říct, že když je pád, když někdo upadne, nebo si zlomí nohu, nebo vyvrkne kotník, tak to má psychický a energetický předchůdce, jak to říct? Předzvěst, ano. Protože když třeba dlouhodobě máte, nebo měsíc, 2, vypadlý močový měchýř ledviny na jedné straně nízké hodnoty, no tak snadno ztratíte rovnováhu, takže upadnete jinak, než kdybyste to měli v pořádku. Jo. To se stává, to říkám lidem, nebo prožijou emoc. Manžel řekne, že jde pryč, tak je zcela z toho pryč. Jo. A zvrtne si kotník, že jo, za týden z toho, protože kotníky jsou vodní, tam je důraz na ledviny močový měchýř, takže většinou, když si někdo zvrtne kotník, tak je to díky slabosti a nějakého důvodu. No, takže to je fajn. No a pak se to musí řešit zase spravením energie. Samozřejmě, když je úraz, hned dát arniku, je dobré ji vozit v autě, v tašce, všude se vám může něco stát, říznete se. Takže arnika je takový základní první pomoc, to ty invaze úrazu do těla, že jo. No. Ještě něco? Jak jste říkal, to čištění kanálku u zubů? Ne kanálku čištění okruhu. No, udělá to ten zubař, já jsem mluvila o výměně amalgámu. No a jak jste říkáte čištění, že by to mělo při úplňku nebo... Takže čištění, když jde o výměnu plomby, takže té amalgámové za bílou. Takže se odvrtá amalgám, když jde měsíc dolů a zaplní se zub, když jde nahoru.
To jsou věci, ještě o tom popovídáme, protože se vrátíme k nějakým horoskopům. Kolik máme času, jenom by mě zajímalo. Mám 20 minut, dobře. Takže pojďme, je to všechno zatím asi, víte, tak si uděláme třetí blok té psychologie, astrologie nebo těch horoskopů současné doby a uděláme si takové malé opakování. Minulé před rokem byla nová, můžeme ji promítnout, jestli máme někde, knížka Čítanka astromedicíny, kdo ji ještě nemá, může si ji zakoupit u nás tam. První vydání bylo v roce 2010, jmenovalo se to Základy astromedicíny, protože pro ty, co to tady nebyli, zopakuju, jsem měla tu možnost, že už ve 30 letech, nebo když jsem začala vnímat tady ty v 80. letech makrobiotika, yoga, meridiány, všechno to sem k nám přicházelo, tak jsem měla možnost spolupracovat s paní doktorkou Svobodovou. Asi bych ji charakterizovala jako zakladatelku jogy, jednu z prvních u nás. Je ještě o 14 let starší než já a její tatínek byl významný astrolog, takže ona to měla v sobě, nebo jsem se to od ní brzo naučila, že to existuje a ty souvztažnosti. No a protože jsem to měla v mysli a mám takovou povahu ty souvztažnosti hledat nebo ten celek uchopit nějak, tak jsem pozorovala ta dění v ordinaci vzhledem k tomu, co je nad náma, že? K tomu tranzitu právě. A tím vznikla ta knížka, protože, nebo to kolečko, víte, že tam datum je 92, je to už hodně stará záležitost. Samozřejmě v takovéhle krásné, čisté podobě bylo až v poslední době. No a takže se vypozorovaly ty souvztažnosti, že chodí třeba ten den pacienti se stejným znamením, se stejnou potíží, jo? Že to musí být nějakou zákonitost. Takže to tam máte hezky všechno popsané a tak dále. Že kdo bude mít zájem, je to samozřejmě běh na dlouhou trať, ale nevadí, kdo začne, tak ho to hezky povede. A tam na straně 6-7 máte, vrátíme se na takový začátek, základní charakteristiku jednotlivých živlů. Živly znáte všichni, četli jste, máme 4 a tady ten 5. element, který patří k východní medicíně, tak je jako symbol, ta štopka toho 4lístku, to je takový už dlouhodobý symbol. A čili my, když se bavíme, ať už o psychologii, medicíně, tak musíme v zásadě, nebo meridiánech, musíme rozlišovat 4živlovou podstatu západní medicíny a 5živlovou východní medicínu, rozumíte? Tak já teď chvilku budeme mluvit, že to všechno se dá spojit do 4 elementů a tím se zabývá západní astrologie, psychologie. Jo? A když se obrátíme na východ k 5 elementům, tak se podíváme na čínský horoskop. Už říkáme čínský, ale i tibetský, indický, budeme říkat východní prostě. Ono se to tam míchalo všelijak, nemají Číňani ve všem privilegium. Tak, no, takže teď západní, ano, čili 12 děleno 4 jsou 3, že hezky se takže 12 meridiánů, 12 znamení, 4 živly. A vlastnosti, protože se chceme trochu podívat na psychiku, nejenom na souvztažnost meridiánu a orgánů, že jo? Tak jen tak primitivně, že element ohně souvisí s vůlí. Na té straně 6-7 máte ještě, že je to teplo, aktivita, jo? Uvolněnost, radost a tak. A voda s citem. Takže máme oheň a když je trojúhelník špičkou nahoru, i kdyby nebyl barevný, tak představuje oheň. Jo? Když bude špičkou dolů, tak je to voda. I kdyby to nebylo zelený, tak je to voda.
je to ta vertikála, že jo? Někdo, hlavně ta jarní znamení, když se podíváte, tady chybí žlutá, že jo? To už, jo, jako jsme teď na podzim, tady je hlavně žlutá, to je tady ta horizontála, teď jsme takový uklidněný, ale na jaře to bouří, jo? Na jaře dominuje ta vertikála, vidíte to? Jo? Tak je to ten cit s tou vůlí, tahle ta vertikála. A když bychom to, nemám teď 3 ruce, takhle ta čárka tady, jak je na tom, je to přeškrtnutý, tady to moje kladívko, nebo ta tyčka, představuje úroveň země. Jo? Takže když je trojuhelník špičkou dolů a je přeškrtnutý, symbolizuje element země. A když je trojuhelník špičkou nahoru přeškrtnutý, nebo oddělený tou čárkou, tak symbolizuje vzduch. Rozumíte? Máte to v těch skriptech nevybarvený, ale i kdybych právě to otočila, že jo, tak víte, že nahoru je oheň, voda a přeškrtnutý vzduch a země. Jasný. A vlastnosti těch živlů tam teda máte popsaný, to nebudu vysvětlovat. Nicméně lidi, kteří mají převahu, řekněme, těch planet v zemských znameních, jako teď převažuje ta voda hodně, tak jsou hodně citliví, vnímaví, empatický, jsou dobří diagnostici. Ano, že se dokážou ve vás cítit a vidět to všechno. Ale tam je právě nebezpečí, že to mohou přetáhnout na sebe a umřít dřív, než se nadějí. Takže je dobré mít i dost ohně, té vůle, intuice a vidění, jak to léčit toho člověka, aniž bychom se vyčerpávali, nebo abychom vyčerpávali vlastní energii, protože všechny tyhle metody, které jsme vyprocesili, jsou nástroje k těm lidem to dát, aby si pomohli sami, ne abychom léčili na dálku a pak z toho umřeli, rozumíte? Čili tohle je taková ta léčivá rovina, to vnímání, empatie a pak tu vůli to vidět a umět léčit. K tomu potom teda potřebuje rozum a řád, tady ty inspiraci, intuici a potřebujeme mít nadhled rozumu, což představuje element dřeva neboli vzduchu a řád uspořádat ty věci, jak se mi celkem během mnoha let daří uspořádat to do nějakých knížek, videí a tak dále, protože máme tady opravdu integrovanou celostní českou medicínu. Říkám, nemám nic proti tradiční čínské medicíně, ale máme tady opravdu v českém jazyce, ne v čínských pojmech, prostě svoji medicínu celostní, krásnou, funkční, takže jenom ji šířit dál, ano. Tak si zapamatujte, že ty živly mají svoji tvar a základní abecedu popsanou na předních stránkách ty čítanky, abyste rozuměli tomu textu dále. No a ještě tam máme tohleto, ano, děkuju. Takže 4 letory jsou známí podle, já nevím, kdo to vymyslel, Jung nebo kdo, ale prostě psychologie pracuje tady s těmi, vidíte, tady už jsou ty trojuhelníky takhle nakreslený, tohle by měla být žlutá, no. A lidi teda převážně zemský mají i lymfatickou diatézu, takzvanou z homeopatie, prosím vás. Ty lidi, kteří mají jako bík, že jo, mají hodně svalů a lymfy, takže jsou nejvíc odolní ty lidi k nemocem, mají rádi jídlo, prostě tu hmotu si drží a jsou odolní. A je to taková nejpovrchnější obrana nebo nemoc, když je na povrchu, zdá se, že je to ošklivý, když máte, teče vám z nosu nebo máte ekzem, ale pořád je to na povrchu, takže to odchází ven. Horší jsou věci, které jsou víc uvnitř. Ano? A to jsou třeba lidi, kteří jsou hodně vodní, drží to v sobě, jsou melancholické povahy a tak dále. Tady by ještě se vzduch je vzduch samozřejmě a
znamená to pohyb, proudění, komunikace a patří k tomu pak ta vzdušná znamení. A mně se moc nelíbí, tuhle jsem přemýšlela včera, proč v ohni říkat cholerický. Cholerický je patologický, už jo. To je, když ten oheň není zvládnutý a když má žluč v krvi a vidí rudě. To si myslím, že by se mělo jmenovat jinak. Jak bychom nazvali? Pojďme to vytvořit jiný název pro zdravý oheň v těle, ne cholerický. Nevím. Jak? Energetizující. Energický. Energický? No, třeba. Aktivní, že jo? Prostě cokoliv jiného. Včera jsem to chtěla nějak opravit, ale říkala jsem si, že se vás zeptám, jak byste to cítili vy, takže to možná opravíme. Protože když už nazvěte ohnivá znamení cholerici, no tak jim vnukáte myšlenku, že jsou co? Cholerický. No. Ani temperamentní tady byl nápad. Temperamentní. No dobře, já to přepíšu. Vidíte, musíme dělat opravy. Všude jsou, nacházejí chyby a chyby nás poškozují. Tak. Aktuální horoskopy, ještě poslední, jo? Prosím vás, máme, abych to řekla obecně teďkon, dneska je 18, pak je 21. nov, ve vahách ještě konec vah, a 23. je multikonjunkce ve štíru. Takže nejdřív dnešní horoskop, ano, hrubá skála, takže to je takhle ráno, když jsme začali. Pořád už dlouhodobě je tady vodní krásný trigon, to nás chrání. Jo? Jupiter v raku, tadyhle ve štíru černá luna Mars, Merkur, přijde tam slunce a luna za chvíli, že jo? To je tam multikonjunkce. A tady je Saturn se vzestupným uzlem v rybách, takže tenhle vodní trigon nás chrání. Trošku nám dává, jak tady mnozí mluvíte, že je všechno ještě nesrozumitelný, takový rozplizlý, není to jasný všechno, jo? To bude až na jaře, až ten Neptun se Saturnem vstoupí do Berana. Tak aspoň jsme v klidu ještě, že? Můžeme počkat půl roku, to nevadí. No a 21. bude teda, 21. bude trochu menší. Tady ta, podívejte, jo, váha štír, vidíte to tady? Takže maximum energie bude mezi tou třetí a prostě ta voda bude převažovat. Takže buďte v klidu, ležte, no. Ten štír není jenom vodní, ale víme, že patří k ohni, dráha oběhu, takže se týká cév, krevního oběhu a je ve 3 úrovních, jako trojí ohřívač, jo? Horní, střední a dolní. Takže se to týká cévního systému, který bude převažovat. Takže tady, pokud budete mít otoky nebo trošku jako zavodněný, tak zase moxu doporučuju, ta na ten oběh je výborná, moxa na střed, na pupík, že jo, na nohy pod kolenem, prostě energii stahovat dolů, rozumíte, ono, ty vodní meridiány sice jsou vodní, ale taky nás vytahují jako do těch kosmických sfér, takže ten trojuhelník, pupek a 630 pod kolenem si hlídejte, presuru nebo moxovat. Nebojte se jít tím kůželíkem i na nohy nebo nárty. Na nártu je končí dráha žaludku, že jo? A tam prostě, když máte studené nohy a ten kůželík si dáte na hřbet nohy, tak je to moc blahodárné taky a pomůže vám to. A třetí obrázek bude multikonjunkce ve štíru 23. Tadyhle vidíte ten balík. Takže kdo si musí dát pozor, hlavně na jídlo? Býci a pak do kříže lev, tenký střevo a játra vodnáři. Jo? Čili já bych doporučila, je taky to kolem novu, takže půst, prosím vás. Opravdu dejte si pozor na jídlo, odpočívejte a nechte všechno být prostě. Žádný velký aktivity. Jo? Hlavně ta dieta, protože jakmile si dáte nějaké jídlo, co podráží játra nebo tady dvanáctník, tak může být zlé. Ale takže takhle.
Než teda pár otázek k té psychologii, jsem ráda, že jsme vymysleli ten místo cholerický, budeme říkat něco jiného. A na závěr máme takové překvapení, prostě jsme udělali, jak Komenský měl rád tu školu hrou, tak jsme vymysleli, nebo já ne teda, tady můj asistent, já jsem je zapomněla zase uvíct, mé 3 asistenty, kameramana a prodávající dceru tamhle, tak můžete si zakoupit pro děti jako vánoční dárek Pexeso, nastříhat si to a zároveň se učit znamení a planety. To, že je to barevné, to vidíte, že je beran ohnivý, má vnitřní živel vodu, tak je to i prostě, vidíš, je to i takhle aktuálně podle těch barev, které tady přednáším. Ano? Tak tohle máte také vzadu, včetně té knížky. A jestli nějaký dotaz k tomu poslednímu, máme ještě 2 minutky nebo minutu. A dobrý asi, že jo. Takže máte o čem přemýšlet, na co se dívat a já vám děkuji za pozornost a věřím, že za rok se zase uvidíme a řekneme si, co je nového. Děkuji pěkně.